Jmenovat Asta. Astička. Takový neblbní a dívej se na to, když to nemám ráda. Dívej se to. Ty jsi drzá. Teda ty jsi drzá. Ale ty jsi tak drzá. Vemu tě takhle teprve, vemu. Hodná holčička, hodná. Počkej, musím se tady dívat. No tak počkej. Šup. Tak. Auvej. To opravdu kouše. Je to pejsek. A jak čeká, dám ten prst dolů. Nedám, ti ho. Nedám. Au.